No čaute lidi, vítam vás u dnešného videjka. Máme tady prvé videjko z letadel Flying Simulator sa to volá. Môžete si to aj vykúpiť, túto hru. Ja už tady mám dvě letadla. Toto jsem no, nevím, kde se to čo vymíňa, ty letadla. Dajme fly. Air race. Toto jsem dostal normálně, jakože že jsem si toto nainštaloval. A toto jsem si už koupil, či si šetrím buď na tého Splitfira, alebo na Pilatusa, to nevím, kde je. Tady je Antonov. Tak dáme si toto. A ideme si někde zaletět. Máme tady Freelight. Neskôr ve videi dám vám, jak se toto hraje a teď. Tak ideme si zletět. A ještě raz opakuju, neskôr ve videi řeknu, jak jak se toto hraje. Jdeme pomáli hore. Tak. Jsme několik fitů od zemu. Vidíte hen ty ty balóny, co letají, tak keď do toho narazíte, tak dostanete peníze, tak si šetříte vlastně na něco, alebo já nevím. A hen ty šipky, jakože na tu zemu, tak to je jakože dráha je tam na pristání. Alebo na odlet. Má krásné takýto jet. Jsme u toho balónu. Tak dostali jsme 555 coinů. Musíme zpomalit, lebo je moc rychlý. Pomaly budeme klesat na pristání. Půjdeme na tu dráhu, co je za náma ta fialová. To jsme je odtáď vyletěli. Klesáme moc rychlo. Další balón se nezebrali, ani jsem si toho nevšiml. Musíme jít rychlo k zemi. Narovnat se. Jdeme k zemi zas a točíte. Keby se to bylo v reálném životě, tak to by byl krásný výlet. Můj děda je náčelník letiska. My každý den tam letáme. Cez víkend hlavně nejvíc, lebo je tam jakože nejvíc. Dohromady nás na letisku je tak 45, nevím jak tak. Dobre, klesáme. Trošku zabočíme ještě doleva. Tady vidíme další dráhu. Na tu nejdeme. Vidíme pod náma nějaké městečko. Činižáky. Dáme si kolečka. Lidi. Já jsem ztratil hen. Já jsem ztratil tu pristávací dráhu. Tak pristaneme na pole? Dobre, pristávaneme na pole, lidi. Pristaneme na pole. Musíme pomalinky úplně pristát, lebo já jsem ztratil dráhu. Musím se kouknout na radar. A yes. Dobre, pristáli sme. Stojíme.
Tak. Se ešte môžete kouknúť na výhled. Zas ideme hore. Tak. Bum. Tak, jak som vám říkal, čo sa ideme kouknúť, jak vlastne sa naučíte hrať túto hru. Ja by som vám radil, že najvíc, keď chcete hrať, dajte si Take Off Class. Dostanete za to $500. Recommend Tesla, ale ja si dávam toto. Tam musíte vlastne do 2 alebo 3 bodů jít. A takto presne držíte zariadenie, jak vám to ukázalo, ten telefon. Keď ste už vycvičení, akože let. A takto s tým telefónem hýbete, aby ste mohli řídiť vlastne. Tak dáte si dole kolečka, keď chcete, ale ja už vím dobre létať, takže to je chill. No, jak tam vám to píše, máme sledovať Blue Checkpoints, to je akože tyto modré svetla. Co je vyznačené. Máme aj hviezdu. A sme tady. No. Dobre. Chill. Ešte, keď už víte to trochu hľadali ste si týchto her, tak 3-4 ste si mohli dať tieto hry, tak môžete ísť na Rescue. Kto neví, co je Rescue, tak je tam vlastne takýto človek, ktorý ho musíme zachrániť. Stúpáme. Krásne. A hen zase ideme do toho Blue Checkpointu. Čo musíme ísť do checkpointu, potom ideme pro tú hviezdu, co je medzi tým checkpointem a za tú hviezdu je ten človek, ktorý sa tam nachádza. Nepôjdeme moc vysoko. Krásne ideme na letici. Vyrovnáme horizont. Tak. Máme hviezdu. A ideme dole. Nemôžete hen do vody padnúť a idete co najbližší k tému pánovi vlastne. A ste tu. Dobre lidi. Jak jsem vám říkal, že vám já ukážu, jak se tady létá, jste trošku naučený, toto bylo také jakoby ukazovací video, jak se tady létá a jak to máte hrát. No, keď se vám video ľúbilo, dajte like, keď tak dajte nějaký koment a hlavně sa můžete těšit na další takéto videjka alebo na World of Tanks. Já se s váma lúčim a čaute.